Muela setr. Nůž s nádherným tvarem. S příjemným uchopem. Vybočuje z dosavadní, tak jako Kodiaky a několik dalších modelů vybočujou z té původní muelské řady, kde byly buď takový pseudovojenský lowendy, anebo lovecký nože s parohem, což je věc vkusu. Ne každému se to líbí, ne každý dokáže otolerovat chyby v parohu a i to, že se paroh poměrně štípe a láme. Tak tohle je trošku něco jiného, než Muela kdysi vyráběla.